Milí přátelé, chtěl bych se na vás obrátit v této době, kdy všichni prožíváme obavy z nákazy novým typem koronaviru, kdy všichni prožívají strach z toho, aby se nenakazili a případně nezemřeli. Jsou všechny opatření, která vydává vláda, všechno mají posloužit k tomu, abychom byli ochráněni před touhle nákazou. Ale představme si přece jenom věc, že bychom se nakazili. Dělá se všechno proto, abychom byli ochráněni a ochráněni, ale myslíme vůbec někdo na to, co bude potom, když by člověk zemřel? Nemusí to být na koronavirus, na nemoc COVID-19, ale může to být z jakéhokoliv jiného důvodu, protože současně umírají celá spousta dalších lidí na stáří, při autonehodách, na chřipku a celé řady lidí umírají a otázka je, jestli jsou připraveni na tu smrt, jestli počítají s tím, co bude po smrti. A já bych vám chtěl dneska připomenout to, že ta pandemie, která celému světu v podstatě hrozí, není jen tak nějaká náhoda, že to je způsob, jak Bůh nás chce upozornit na to, že všechno nemusí jít tak, jako předtím, že tady je, že jsme na něm závislí, že nás může ohrozit cokoliv a chce nás přitáhnout k sobě, chce nás upozornit na to, že on má všechno pod svou kontrolou, on všemu vládne, on řídí i celou tuhletu věc s tou nákazou a chce v první řadě, abychom se připravili na to, co každému stejně hrozí. Každému hrozí smrt. A co bude potom? O tom bych chtěl dneska mluvit. Nechci mluvit sám ze sebe, nechci tady rozvíjet nějaké lidské filozofie. Budu mluvit o tom, co říká písmo, co je v písmu svatém. Vždyť jenom to písmo svaté říká pravdu o životě, o smrti a o tom, co bude po smrti. A tak bych vám chtěl přečíst radostnou zprávu, kterou je Evangelium, a chtěl bych vám přečíst z 1. listu Korinským z 15. kapitoly. Připomínám vám, bratři, Evangelium, které jsem vám zvěstoval, které jste přijali, v němž stojíte a skrze něž jste i zachraňováni. Držíte-li se ho tak, jak jsem vám zvěstoval, ledaže byste uvěřili nadarmo. Předal jsem vám především to, co jsem také sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, byl pohřben a třetího dne byl vzkříšen podle písem. Zjevil se Kéfovi a potom 12. Dále se zjevil více než 500 bratří najednou. Většina z nich dosud žije, někteří však zemřeli. Potom se zjevil Jakubovi, potom všem apoštolům. Naposledy ze všech, jako neduch určití, zjevil se také mně, to píše apoštol Pavel. Neboť já jsem nejmenší z apoštolů, nejsem hoden nazývat se apoštolem, protože jsem pronásledoval Boží církev. Boží milostí jsem to, co jsem, a jeho milost, kterou mi prokázal, nebyla marná. Vždyť jsem usilovně pracoval více než všichni ostatní, nikoli já, nýbrž Boží milost, která byla se mnou. Ať už tedy já nebo oni, tak to hlásáme a tak jste uvěřili. Tolik ten dnešní text, tolik o tom, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých. Tolik o tom, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých, a protože vstal z mrtvých, tak žije. To je obrovská událost, je to obrovské povzbuzení.
Bylo to to nejkrásnější ráno, které prožila Marie Magdalena a další ženy, když přišli k hrobu a hrob byl prázdný. Stalo se něco neobvyklého, jedinečného, co se nikdy předtím nestalo. Stalo se něco, co se v žádném jiném náboženství neopakuje. Jenom křesťanství má Ježíše Krista, který zemřel, byl pohřben a třetí den vstal z mrtvých. Není žádný jiný duchovní vůdce, který by prošel tím stejným, žádný duchovní vůdce, který přišel, zemřel, vstal z mrtvých a žije věčně. Proto je to takovou významnou událostí, proto je z mrtvých vstání Ježíše Krista tak průlomové, tak jedinečné, tak historicky potvrzené. Je to událost, která byla potvrzena mnohými svědky. Byla potvrzena ženami, které k hrobu přišly, byla potvrzena všemi apoštoly, byla potvrzena 500 dalšími svědky, kteří ho viděli živého. Apoštole kázali potom evangelium, kázali živého Ježíše Krista všem národům, věřili, že Ježíš Kristus z mrtvých stál, oni ho prožili, oni s ním byli, oni s ním trávili čas, oni ho viděli živého. A ta naděje v zmrtvých stání byla tak obrovská, že se nebáli a ani nezastavilo je nic, žádné pronásledování, nezastavila je ani smrt a vlastně všichni, kromě apoštola Jana, zemřeli mučednickou smrtí, protože věřili, že i když zemřou, budou žít. Písmo nám tedy potvrzuje tuhletu jedinečnou událost. Lidé věří všechno možné, snaží se věřit v různé cesty spásy, snaží se věřit v různé filozofie, různé lidi, kteří si něco ve své hlavě vymysleli a tak se marně utěšují, že taková víra v něco, že jim pomůže. Ale je to marná útěcha a marně se utěšuje člověk něčím, co vymyslel jenom člověk. My se ale utěšujeme z mrtvých stáním Ježíše Krista, který je potvrzený, který přišel od Boha a k Bohu se vrátil. A tak bych chtěl vás povzbudit v tom, abyste četli Bibli, abyste četli to, co se stalo s Ježíšem Kristem, jako jsme si četli v úvodním textu, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých a zjevil se všem těm ostatním lidem, všem těm svědkům. Jeho z mrtvých stání je potvrzené. A to z mrtvých stání potvrzuje, že je po smrti, že existuje život. Netýká se to každého člověka, týká se to těch, kteří opravdu v Krista uvěří. Netýká se to samozřejmě lidí, kteří nevěří, kteří se vysmívají, kteří hledají jinou cestu a jinou spásu. Ale Ježíš potvrzuje, že to, co hlásal, to, co žil, za co zemřel, tak potvrzuje svým zmrtvým stáním, že to všechno byla pravda. Že nám dává naději na život po smrti. Je bláznivé nevěřit Ježíši Kristu. I písmo říká blázen v srdci svém není Boha. Je to nezodpovědnost, je to naivita, je to lidská namyšlenost věřit v cokoliv jiného, věřit, že Bůh není a že život po smrti také není. Ale opak je pravdou. Kdo žije, opak je pravdou. A to potvrzuje sám Ježíš Kristus. Kdo ale žije bez Boha a umře,
tak umře bez Boha. Čeká ho soud. A na tom soudu bude věčně odloučen od Boha. Čeká ho beznaděj, čeká ho věčné odloučení od Boha, neproniknutelná tma, věčné utrpení. Ale teď ti, kdo opravdu věří, ti, kdo věří, mají naději na vzkříšení. Nelze věřit, ještě bych se vrátil, nelze věřit jen tak v něco, jako spousta lidí říká, já věřím, že něco je nad námi. Že něco je, že je nějaká moc, nějaká síla, nějaká energie, která je a já věřím v tuto energii, ale nejsou schopni definovat nic takového. Věří v něco. Mohli bychom říct, že to jsou něcisté, kteří v něco věří a jakkoliv zajímavé se tahle myšlenka může zdát, je to myšlenka, která nikam nevede, která ničemu nepomůže. Proč nevěřit v něco, v co se věřit dá? Proč nevěřit v Ježíše Krista, který tady byl, který od Boha přišel, který sám říká, že ho Bůh poslal, že od Otce přišel a k Otci se vrátil po svém zmrtvýchvstání. Takže věřit a věřit může být velmi rozdílné. Pokud věříme něčemu, co je z člověka, co je výplodem nějaké lidské filozofie nebo nějaké zbožné touhy, něčemu, co si přečtete v nějakém časopise nebo v nějaké knize, tak je to velmi zavádějící a je to falešná víra, která vám ničem neprospěje, která není životadárná, která vás nepřivede k Bohu, ale naopak do věčného zatracení. Co říká tedy Bible? Co říká Bůh? Co říká Bůh, který je pravdivý, který je skutečný, který je živý? Bible nám říká, že Ježíš Kristus přišel do našeho světa, aby vyřešil náš problém. A tím naším největším problémem a problémem každého člověka je to, že je zasažen hříchem. A hřích vytváří obrovskou propast mezi člověkem a Bohem. Propast tak hlubokou a nepřekonatelnou, že to člověk vlastními silami překonat nemůže. A proto přišel Ježíš Kristus, Ježíš, který byl Božím synem. On přišel, stal se člověkem. Bůh se stal v Ježíši Kristu člověkem. Ježíš Kristus přišel, aby byl s námi a aby zaplatil, a v mnohých náboženstvích se mluví o vykoupení, ale ta cesta vykoupení je jiná než ta biblická. Ta biblická cesta vykoupení je ta, že Bůh, který nás stvořil, přišel do tohoto světa jako spasitel a vykoupil všechny ty, kteří uvěří v tohle poselství, kteří uvěří v Ježíše Krista. Kdo věří v Ježíše Krista, i kdyby zemřel, bude žít. Není to nádherné poselství, není to obrovské povzbuzení, není to na pozadí té koronavirové pandemie, úžasné poselství a snad ani není náhodou, že právě Velikonoce padají doprostřed té pandemie, to velikonoční poselství o vzkříšení, velikonoční poselství o zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Ale Ježíš Kristus nezemřel jen tak sám za sebe, jen tak sám pro sebe. Ježíš Kristus zemřel
protože naše hříchy ho dohnaly na kříž. Jsou to hříchy každého z nás, za které on umíral. Věříš v to, že tvoje hříchy jsou zaplaceny Ježíšovou smrtí? Věříš v to, že Ježíš Kristus přišel na kříž, aby trpěl na tvojem místě a zaplatil za tvoje hříchy? Pokud věříš, tak se tě týká velikonoční poselství. Pokud věříš, že Ježíš Kristus zemřel nevinný, bezhříšný, ale zemřel kvůli tobě. On byl učiněn hříchem kvůli tobě. Někdo za náš hřích musel zaplatit. A kdo zaplatil, byl Ježíš Kristus. Proto nevěř žádnému jinému spasiteli, žádné jiné cestě, ničemu jinému. Nic jiného tě nemůže zachránit. Protože není jiného jména pod sluncem, skrze které může být člověk spasen. Tím jediným jménem je Ježíš Kristus a žádný jiný. Jestliže utěšuješ nějakou víru v něco, jestliže jsi něcista, který věří v něco, o čem nemá žádný záznam, žádné potvrzení, žádný důkaz, tak věříš marně. A tak prosím, věřte v Pána Ježíše Krista. On vstal z mrtvých. Jeho z mrtvých stáním je potvrzeno jeho dílo spásy. Bůh přidal pečeť. Řekl, hříchy jsou odpuštěny, za hříchy je zaplaceno a teď následuje život. A to život věčný. Na tom je postaveno celé křesťanství. My hlásáme, že Ježíš Kristus z mrtvých vstal. A i ti lidé v tom Korintu měli nějaké pochyby a říkají, jak můžou někteří z vás říkat, že z mrtvých vstání není. Vždyť my, apoštolé, jsme to viděli. Apoštol Pavel říká, my jsme ho viděli živého. Ježíš Kristus vstal jako prvotina. Vstal z mrtvých jako prvotina. Všichni, kdo v něho věří, kdo v něho doufají, kdo vyznávají své hříchy a věří, že jejich hříchy jsou zaplaceny samotným Kristem Ježíšem, tak tedy čteme pokračování toho textu v 22. verši. Jako v Adamovi všichni umírají, tak také v Kristu budou všichni obživeni. Všichni, kdo v něho věří. Všichni, kdo se spolehnou na jeho dílo spásy, budou obživeni k věčnému životu. Lidé říkají, kde je ta boží láska, ale boží láska se projevila právě v tom, že Ježíš Kristus za nás zemřel, když jsme byli ještě hříšní. Byli jsme usmířeni s Bohem smrtí Ježíše Krista. Je to na vás, abyste věřili. Věřili v toho a v žádného jiného. My budeme zachráněni jeho životem. A věřte, že každý, kdo v něho uvěří, tak také vstane z mrtvých. Čeká ho posmrtný život, věčný život, takový, jak nám to ukázal Ježíš Kristus sám na sobě. Ježíš Kristus vstal a vstal k věčnému životu. Při jeho druhém příchodu všichni, kdo v něho věří, budou obživeni k tomu, aby věčně žili s Bohem. To je obrovská útěcha, obrovské poselství, obrovská radost. Vědět, že věříme to, co nám Bůh sám zjevuje. Že nevěříme jen tak v něco, ale věříme v opravdového, skutečného, živého Ježíše Krista. Podobný záznam máme také v první knize Tesalonickým, kde je napsáno, jestliže věříme, že Ježíš zemřel a vstal z mrtvých, tak Bůh také ty,
kdo zemřeli, skrze Ježíše Krista, přivede s ním. Pán se stoupí z nebe a mrtví v Kristu vstanou nejdříve. Tady máme obrovské zaslíbení, že existuje život po smrti. Když jsem měl smuteční řeč na pohřbu mojí maminky, tak jsem tuhle tu skutečnost také připomněl. Na pohřbech se mluví o tom zesnulém jako o dobrém člověku a všichni si připomínají to dobré, co on v životě vykonal. Všichni si připomínají, že na něj budou vzpomínat v dobrém. A neskutečně smutní pláčou nad ztrátou toho člověka. Já jsem podobně připomínal, jaká maminka byla, jak nás vychovávala, jak se o nás starala. Ale tím ta moje řeč neskončila. Ta naděje je někde, i při pohřbu je obrovská naděje. A tak jsem zmínil větu, kde jsem řekl, tak jsem se dosud díval do maminčiny minulosti, ale teď bych vám chtěl připomenout maminčinu budoucnost. To je neobvyklý zvrat. A já jsem připomněl, že maminka věřila v Pána Ježíše Krista a věřila zmrtvých vstání. A tak při tom veškerém smutku a žalu nad ztrátou drahého člověka se můžeme současně radovat z toho, že tím to nekončí. A babička, moje maminka, tedy tomu věřila. Ona věřila, že jednou vstane k novému životu s Pánem Ježíšem Kristem. Že bude stejně jako on vzkříšena z mrtvých. Že její tělo už nebude slabé a chatrné a smrtelné, ale dostane tělo obnovené, tělo duchovní, takové, jako měl Ježíš Kristus, když z mrtvých vstal. Byla to obrovská, je to obrovská naděje, obrovská útěcha. Je na co se těšit, je možnost se těšit na to, že existuje posmrtný život, protože sám Ježíš Kristus se o to postaral, sám Ježíš Kristus nám to na sobě ukázal, sám Ježíš Kristus vstal z mrtvých, abychom my, kteří v něho věříme, také vstali z mrtvých. On nás předešel, on byl ta prvotina, on byl ten první, který byl obživen k věčnému životu. A stejně tak budou obživeni k věčnému životu všichni ti, kdo v něho věří. To nám potvrzuje písmo, to nám potvrzuje Bůh tím, že Ježíšek z mrtvých probudil. To nám potvrzuje veškerý záznam o této události. A tato událost se nás týká víc než cokoliv jiného. Ať nás potká v životě cokoliv. Ať zemřeme předčasně, ať zemřeme tragicky. Ať zemřeme na nemoc COVID-19. Ať zemřeme jakýmkoliv způsobem. Umírejme s nadějí a vírou v Pána Ježíše Krista. Umírejme s nadějí, že je z mrtvých stání, umírejme s nadějí, že existuje věčný život, protože Ježíš Kristus žije, Ježíš Kristus stal z mrtvých, Ježíš Kristus říká, kdo věří ve mne, i kdyby zemřel, bude žít. Amen.